Stejně jako v předchozích dílech, i v Resident Evil Village se nacházejí odkazy, které mají značný význam pro děj celé série Resident Evil. Nic se v této hře neděje bez důvodu, takže se mrkneme na 10 referencí k minulým dílům. Každopádně pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře budete mít kartičku odkazující na playlist k Top 10, k loreu Resident Evil a k dalším videím. A nezapomeňte se mrknout na připnutý komentář dole pod videem. Nejde ani tak o referenci jako ústřední část hry, ale stojí za zmínku, že zařazení Chrise Redfielda jako ústřední postavy pevně spojuje tuto hru s každou předchozí hrou z této série. Chris Redfield byl jednou ze dvou hlavních postav původního Resident Evil. Vrátil se v Resident Evil 5 a byl hodně protlačován v Resident Evil 6. Znovu se objevil až v samotném závěru Resident Evil 7. Ve Village vyšetřuje matku Mirandu a občas pomáhá Ethanovi v jeho misi. Logo Umbrella Corporation, jednoho z hlavních protivníků série Resident Evil, je rozmístěno po celé mapě Resident Evil Village. Nejdůležitější je, že se nachází na starém kamenném oltáři obřadního místa, kde Ethan ukládal části Rosemary Winters. Již bylo naznačeno, že Umbrella může být mnohem starší než společnost, která nese její jméno, což může znamenat, že původní Umbrella Corporations sahá až hlouběji do minulosti. Kromě Chrise Redfielda a jeho jednotky Hound Wolf Squad, kteří reagují na krizi způsobenou matkou Mirandou, dorazí také BSAA, aby tuto krizi vyšetřila. BSAA je mezinárodní koalice vytvořená za účelem zastavení šíření biologických zbraní. Vznikla po incidentu v Raccoon City a nakonec ji převzala OSN. BSAA bylo poprvé uvedeno v Resident Evil 5 a je velkou součástí Resident Evil Revelations a Resident Evil 6. Chris Redfield, Barry Burton a Jill Valentine byli v určitém okamžiku součástí BSAA, ačkoliv Chris a Hound Wolf jsou otevřeně v době Village nepřátelští vůči organizaci, což naznačuje korupci v srdci BSAA. Po zjevné smrti Ethana Winterse, za což mohla matka Miranda, začne Ethan vidět Evelyn, která odhalí, co se Ethanovi skutečně stalo na farmě Bakerů v Resident Evil 7. Evelyn byla poslední příšera, kterou musel Ethan na konci hry eliminovat. Hráči již věděli, že Evelyn byla výtvorem bioteroristické skupiny The Connections. Tato hra však ukazuje, že Evelyn byla neúspěšným pokusem o vzkříšení zesnulé dcery matky Mirandy, Evy, prostřednictvím Megamycete. V úvodní scéně hry má hráč možnost přimět Ethana, aby šel nahoru do svého pokoje. Ethan uvnitř najde mistra Everywhere Bubblehead a řekne, že by se ho měl zbavit. Do Mr. Everywhere Bubblehead byli rozmístění po sídle Bakerů v Resident Evil 7 a hráč mohl tyto Bubbleheady vystopovat, zničit a odepnout si tak bonusy pro Ethana. Megamycete, nazývané také jako plíseň, je srdcem plánu matky Mirandy ke vzkříšení její dcery, protože tato houba vypadá, že má určité regenerační vlastnosti, stejně jako schopnost udržet v sobě mysl člověka i poté, co osoba zemře. Matka Miranda používá Megamycete i parazitického kadu pro velkou část svých experimentů ve vesnici. Megamycete prostupuje Bakerovým domem v Resident Evil 7 a vytváří monstra a mutace, které zažívá Bakerova rodina. Je to síla stvoření a ničení, ale zdá se, že ničí vše, čeho se dotkne.
George Trevor je lehce zmíněn v knize, kterou najdete také v domě Ethana Winterse na začátku hry. Hráč může najít poličku s knihou s názvem Historický pohled do architektury východoevropských hradů a zámků. George Trevor je muž zodpovědný za navrhování a stavbu Spencer's Mansion, kde se odehrává první Resident Evil. Trevor byl také známý svou láskou k tajemným chodbám a pastím, a proto měl Oswald E. Spencer jako architekta Trevora. Nakonec byl George, jeho žena Jessica a jeho dcera Lisa uneseni a podrobeni Spencerovým experimentům. George a Jessica zemřeli, ale z Lisy se stala třesoucí se, prakticky nezničitelná nemrtvá bestie. What are you buying? Just something an old friend of mine used to say. Velký a sebevědomý obchodník, který následuje Ethana Winterse po většinu Resident Evil Village, v jednom okamžiku položí Ethanovi otázku zdánlivě necharakterním hlasem. Co kupuješ? Říká, že zná někoho, kdo takhle mluví. Tím někým je obchodník z Resident Evil 4. Tajemný a výstřední muž, který po celou dobu hry prodává vybavení a zbraně Leonu Kennedymu. Během boss fightu proti Heisenbergovi při pokusu zabít Ethana Winterse zmiňuje odkaz na Chrise Redfielda jako na toho do balvanu bijícího bastarda. To může být neuvěřitelně bizarní pro kohokoliv, kdo není obeznámen z Resident Evil 5, ale Heisenberg má důvod takhle nazývat Chrise. Finále hry se odehrává uvnitř aktivní sopky a Chris potřebuje vytlačit obrovský balvan z cesty, aby si vytvořil cestu. To vede k momentu, kdy Chris bojuje s balvanem a z nějakého důvodu jej začne aktivně bít v naději, že balvan uvolní. A také, že ano. V laboratoři matky Mirandy před finálem Resident Evil Village nalézá Chris Redfield poznámky matky Mirandy, které pojednávají o jejich minulých experimentech, jejím životě a motivaci. Mezi nimi je i dopis od Oswalda E. Spencera, jednoho ze spoluzakladatelů Umbrelly, který pomohl vytvořit T a G vir. Zjevně nějakou dobu studoval pod matkou Mirandou, než ji opustil kvůli její posedlosti se vzkříšením vlastní dcery. Spencer žil dlouhý život, než byl zrazen a zabit Albertem Weskerem. To bylo 10 odkazů na minulé hry nacházející se v Resident Evil Village. Máte nějakou, která tady nebyla zmíněna? Napište ji dolů pod tohleto video. Každopádně zde je zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu a budoucnost a také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už tento kanál bohužel skoro nic nevydělává, takže jediný výdělek z této produkce je tady z Patreonu, takže díky všem našim patronům za tuhletu obrovskou podporu. Pokud byste měli zájem o podporu této produkce tímhletím způsobem, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a zde naleznete veškeré informace a veškeré benefity, jako například, že uvidíte tyto a další videa o několik hodin dřív nebo o několik dní dřív než ostatní, anebo že dostanete odznáček, speciální odznáček na Twitch streamech a mnoho dalších benefitů. Zároveň dole v popisku videa máte i odkaz na mé sociální sítě, kam dávám novinky, kde a jaká videa vyjdou a v kolik vyjdou, nebo kdy budou streamy a tak dále. A také odkaz na můj PlayStation nebo Steam účet, pokud byste mě chtěli sledovat, jaký mám progresy v hrách. A jinak, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí, u nějakého livestreamu nebo nějakého dalšího lore videa. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.